Vítám vás pěkně u dalšího videa na kanále Jednou stopou, dneska z propršeného Tenerife. Proto mám na sobě Nepromok Scott, který používám už několik let, velice spokojen. No a pojďme se podívat, co nás tady dneska čeká. Takže tady toto je jedna strana, trošku pod mrakem, ale my se podíváme na ještě dobrodružnější stranu. Tady mě stojí Tenerka a tady začíná offroadová cesta, kterou docela dobře znám. Párkrát jsem si už měl štěstí tu čest si dát. Za chviličku začíná a o čem to bude? Dneska to bude trošku vlogový styl, mám tady Tenerku se svojí výbavou, kterou znáte z mých videí. Lehkej, fine bike. A budeme trošku simulovat jako, že se jede na dobrodružství, že se jede někde prostě v Rumunsku, jedete solo, jedete na lehko, ale máte pneumatiky, které prostě jsou silniční a pak ten suchý offroad. Tohle to je Dunlop Trail Max Mission, nový pneumatiky, který mám aktuálně v testu. A to bude jeden z částí nebo jeden z úkolů toho videa. Samozřejmě se pobavit, něco zažít, nějaké dobrodružství, ale taky budu zkoumat pečlivě plnavost těch pneumatik a hlavně to, co se bude dít jako reálná situace, simulace nějaké situace, že jedete v Rumunsku, najednou jedete nějakých 30 km, 50 km úplně na samotě a najednou začne pršet, protože nahoře pravděpodobně bude dost mokro, bude dost pršet, budou tam možná nějaký blátivý úseky, nějaký stoupání, tak uvidíme. Nic moc super technického, ale uvidíme, jestli prostě to vůbec bude projet, nebo se někde zaseknu a budu se muset vracet. Takže to bude dnešní dobrodružství, můžeme jít na to. Začínám to tady ještě trošku s pevněným stoupáním, ale docela prudkým. Trojka se s tím docela pere, tyjo. A asi nemusím opakovat, že intenzita deště trošku narůstá, nebo opakovat, říkat, protože to je asi docela vidět. Tohle bude dobrodružný, dobrodružná cesta, konečně po dlouhé době a něco s Tenerkou. Zažít nějaké zrušení, nějaký neznámo. Takže já jsem si s sebou radši vzal hodně vody, kdybych někde chvilku stuhnul. Benzínu máme dost, tak akorát. Tak, já si ještě zkontroluji GoPro, to druhý, protože nerad bych ho někde ztratil. Doufám, že ne. GoPro jede, ale bude se na mě dělat kapky, takže ta kvalita obrazu dneska bude horší. Pustíme se do toho, do nějakého obecného výkladu se pustím až za chviličku, protože teďka si myslím, že tady zrovna bude dosti technický úsek hnedka na začátku, no není to, je bláto, ale jako což o to, že si zadek tancuje, to je samozřejmě jedno, spíš je to příjemný a žádoucí, že jo, pro nás dobrodruhy. Zatím jsem nadšenej, tyjo. Z pneumatik, ale hlavně spíš tak celkovo jsem v jednom, jsem velice rád, že jsem si tuto cestu vybral zatím. Uvidíme, co budem říkat za chvilku. Hop. Tak tady Tenerka si poskočila, ne žádný velký skok, ale s mojí váhou neměla problém, nešla na dorazit. Tak tady máme trošku rozbitější povrch. Ano, ano. A je to super, tyjo, jak se člověk zase připomene. Tohle je prostě něco jiného než asfalt. A pamatuju si to z toho Řecka, když jsem tam jezdil. Podíváme se, jestli nám žije GoPro. To bude takový evergreen tohoto videa. Už jsem pár GoPer, ne, že ztratil, ale občas mi upadnou někdo z něčeho. Tak. to je dobrý ještě. Tak zatím teda není to bláto, to rozhodně ne, ale určitě to je vlhký štěrk, docela dost, protože
Je tady dneska dosti vlhko. A ty pneumatiky se s tím teda berou velice sednatně. A jsou úplně dostatečný, tyjo. Teďka pro tady tohle to dobrodružství. Aha, tady je velký šup, tyjo, velká díra, ještě jsem ji nevzal sebevědomě. Já jsem slyšel, že mi spadlo GoPro. Tak už je to tady. Jdeme najít. To nebyl nejlepší nápad tohle. No, tady je. Oši. Tak se otočíme tam dole spíš asi. Kdo tak viděl? Stůj, Tenérko, stůj. Jdem si užívat, doufám, že bude prostě všechno vidět na té primární kameře. Víc tím teďka neudělám, tak jdeme. Jo, to tak baví, ty vole. Strašně jsem si vzpomněl na to, když jsem právě jezdil teď v Řecku. Tak člověk se prostě si na to zvykne, na ten offroadový režim, na to, že jede prostě přírodou a užívá si úplně jiný způsoby dobrodružství, kde jsem cítil trochu ztrátu trakce na předním kole, ale pozor, hop. A pak se mu vůbec nechce, pokračovat po silnici už, tyjo, takže. Tak, co jsem chtěl říct o té trase. Dneska je za prvý víkend, my jsme na Tenerife, víkend znamená, že to je busy trošičku víc, je tady mnohem víc turistů a lokálních lidí, kteří se tady vychází na výlety, protože to je možný. A na Tenerife máme legální offroad na několika trasách, upřímně teda, nevím, jestli tahle mezi ně patří, ale je tady docela dost kilometrů legálního offroadu. Já myslím, že já bych se tady chtěl poskočit, ale přesně vím, že tady je zatím nějaký takový nebezpečný hub někde. Aha. Aby se mi to tady někde nestalo osudným, zase tak dobře tady neznám a myslím, že... super, ty jo, ale... Co hezky to zvládá, takovouhle velikost skoků, ta Tenérka. Mým nastavení s mojí obrovskou váhou. Nicméně na Tenerife je strašně krásný, že máme legální trasy. Máme dnešní tady tuhle tu trasu, na kterou jsem vás vzal. Podíváme se, jestli GoPro frčí. A co je na ní dobrý? Tak vy začínáte kousek od moře, no možná někde třeba v 600 nad mořem, možná třeba ještě trošku míň. A tady ta trasa jede furt nahoru, asi tak 20 km, ale nevím to přesně. Furt nahoru přírodou, až se dostanete do 2200 nebo 300 metrů k planetáriu, k hvězdárně tady na Tenerife, poblíž nejvyšší hory El Teide, která má potom až těch 3500 nebo 3600 metrů. A proto, jo, to bylo takový první, co jsem tady úplně omylem jsem zabrousil už tenkrát na Triumfu Scrambleru, když jsem tady byl na 900 v roce 2016, tak jsem nějak měl to štěstí, že jsem našel tady tu trasu úplně po haluzi. A úplně jsem nechápal, že fakt jako tady ten kontrast, který dneska podle mě taky vyplyne, protože jsme kousek jeli mlhou nějakým tím deštěm, který teďka ustanul, ale mokro nám tady na jehličí zůstalo. A potom se nám otevře za chviličku pohled z 2300 metrů, uvidíme hvězdárnu. Už jsem tady to místo propagoval, myslím, že už nějakým videem bylo, takže na to není pro některý z vás úplně nový. Myslím, že jsem tady projížděl 125 jednou. No, ale možná při troše štěstí nahoře taky vyjedeme na mraky. Nevím to jistě, protože spíš ne, ale při troše štěstí ano. A tam bychom mohli, a teďka tady už podíváme se na to bláto, a my jsme mohli potom vyjet na mraky. Sin Salida, to je bez východu, bez výjezdu. Takže to bylo asi slepá. Já mám teda ty důvěry docela dost v obě dvě pneumatiky. A musím teda říct na to, že to ale samozřejmě není nějaký radikální vlhko. Vlhko tady je, ale rozhodně to není nějaký zablácený, až tady teda to trochu začíná, no, možná na některých malinkých
metr čtverečních, ale rozhodně to není něco rozbláceného, kde bych já na těch gumech specificky, protože nejsem žádný blátivec, zkušený, byl ztracený, ale já prostě v tom hledám to, kde já hledám ty cestovní endura, to je pro mě turistika, určitě ne rally jízda, určitě ne nějaký extrém, turistika dostat se na místa, které nabízí třeba projekt Trans European Trails a tam se prostě hrozně často řeší, tak, moment. Jsem se o šutr, ale nic to s podvozkem DNRM velice neudělalo. Tohle je až na turistiku, si myslím. Tam se dost často prostě řeší, nebo já to řeším hodně, jaký teda pneumatiky, který pneumatiky si vybrat, protože málo platný. I když jedeme na offroadovou expedici, tak notnou část a ve většině případů v průměru většinu času strávíme na silnici. A i tam si to chceme užít, že jo, když máme nějaký cestovní enduro s nějakým potenciálem. A potom zase přijedeme do terénu a chceme dobrou přilnavost. Aha, tady to je sypký, protože jo, to je ta červená, to je známý. Ale zatím cítím jenom nekontrolu na zadku a předek zatím tu důvěru má, ale to se může v jednu chvíli změnit a bude to stačit úplně. No každopádně po té pneumatice chceme hrozně moc věcí. A já když si tam dám něco ostrýho, jo, třeba TKC 80, možná nějaký motozy, Mitasy samozřejmě, velice často používaný, levný, super pneumatiky, no tak to má prostě ty kompromisy. Je to hlučný, ale to by nám tak až tak nevadilo. Ale je to hlavně, rychle to ubývá, i když ty Mitasy ani tak ne, ale moje zkušenost Anaki Wild. Jo, tak nahlepkej vzorek, ty vodo. Nemám z toho předku vůbec špatný pocit, jako jo. Furt říkám, kdykoliv se mě někdo zeptá. Jo, teď jsem trošku přebrzdil. Kdykoliv se mě někdo zeptá, tak mu říkám, hele, oni tam píšou pade, tady hodně zpomalíme. Kvůli turistům. Pade u tady těch pneumatik. Je zajímavý, jo. Tady jsou vlastně motorky hrozně oblíbený a lidem vůbec nevadí. Hola, že prostě tady rušíte v parku, jo. Tak to je prostě, to je fakt zlatá země tohleto. A chtěl jsem říct, že často od stolu prostě každý řekne, že tady ty pneumatiky nejsou pade, a to řekl už tisíckrát ve videích. Tak jak je výrobce propaguje. Ale přesto musím říct, že tyjo, docela vlhký stoupání do zatáčky 180 a to normálně už jako jedu hodně v pozoru, hodně obezřetně a tady tyjo, ten předek docela, nevím proč, ale docela pěkně to funguje, dává mi to spoustu důvěry, tyjo. Takže, Michelin Anaki Wild, já se ztrácím trochu slovo nebo téma, ty jsem měl právě v tom Řecku, no a stěl jsem za 3000 km, že jo, a hlavně jsem neměl dobrý pocit na silnici, fakt jsem si ztratil jsem ty schopnosti tenerky, které jsou dobrý na silnici, člověk si to dokáže užít. Tak tady si dám bacha na tom jehličí, bláto, zpomalíme, já jsem turista, ne rally jezdec. A ztratil jsem na tom Anakíčku prostě ty cestovní schopnosti, užitek v zařáčkách, takže to je fakt prostě kompromis. A tyhle ty pneumatiky, které mám obutý, zatím se mi to jeví, že pochopitelně na té škále nejsou zdaleka tak terénní jako ty Mitasy a TKC 80, Motos a další pneumatiky, které mají viditelně z dálky vidět pořádný vzorek. Ale jsou zase ale úplně perfektní kompromis, co se týče, věřím, to je zatím, máme na to 4,5 tisíce kilometrů na nich, tuším, a zatím se mi jeví, jako že by to mohlo být prostě pro mě ten fajn kompromis. Sranda na silnici, velká výdrž, hlučnost fajn, prostě jako silniční guma, takže žádný problém po tady těch stránkách. A v suchém terénu super. A co se týče mokrýho terénu,
když je to lehko, tak jako mám dneska já, tak může být. Tak, vidíme do zamrženého prostředí, stoupáme vejš a vejš. A to by taky mohlo věstit, kdybychom skutečně se mohli dostat do mraky a vidět nádheru za chviličku a vidět spoustu různých ročních období v jednom videu. No jo, tak tady už zadní kolo tancuje výrazněji a... Ale předek, mě to prostě dělá radost, jo. Toto není reklama, znovu opakuju. Pravdou je, že pneumatiky jsem dostal do testu, to ano, ale asi už jste to pochopili. Já se snažím každému, kdo se mnou chce něco takového dělat a není těch subjektů hodně, tak říkám OK, ale pokud v tom videu nebude výrazně řečený, což ještě nikdy nebylo teda, že to je reklama, tak tohle to není reklama. Já je prostě říkám vám všechno, co o tom vím o té pneumatice. Uvidíme, ještě budu dělat velký video na konci toho svého testování, kde to prostě všechno shrnu a zamyslím se nad tím a v té době se třeba svezu zase na dalších pneumatikách, ale teď mi to docela dělá radost, protože by to mohla být guma, kterou jsem hledal pro takovej ten celkový životní styl tý, až to plácám blbosti už, prostě celkově na dobrou expedici na silnici do terénu. Tak 11 stupňů nám hlásí tenérka, a mě teda zima fakt není. Mám docela dost vrstev a nepromok, že jo, takže pohoda. Já nevím, doufám, že se taky páhne na té kameře, abyste to mohli sdílet se mnou. Ale mně to přijde úplně spektakulární, jo, takže fakt úplně ten začátek, deštivo, mlhavo, mění se ty barvy, tyjo, teď tady máme hodně šedivo, ale zelený list, zelený stromy, do toho v kontrastu. Je to prostě endurácká podívaná, tyjo, par excellence. Musím si zjistit, jestli tady půjčujou asi jakože jo, nějaký ostřejší endura a nějaký tours a tak, to si musím ještě trošičku prohledat, protože by to mohlo být zajímavý, tyjo, se trochu víc to tady projet s někým třeba zkušenějším na nějakým třeba lehčím stroji, když já teda na tenérku fakt nedám dopustit, velice rád na ní objevuju místa. Tak tady máme teda na mě už docela takový krkolomnej stoupáček, zkusíme přes plyn. No bo na hraně, přední gumy mi přišlo. Ale dobrý, tak ještě jednou. A to... já si úplně říkám, Aleši, já nevím, jestli se mám vůbec jezdit do tady tý cesty, že to možná bude fakt trochu moc a trochu moc vlhký a že to prostě možná nedám a pak budu někde klouzat dolů, což prostě jako je možná až trošku velký dobrodružství na jednoho člověka, že? Ale... Teďka teda, abych to teda nevěděl, že jo, ale byl bych hodně smutný, že jsem tady nejel. Tak, teď jsem cítil, jak se mi maličko obalovaly pneumatiky, takže to je trošičku očistit oštěrk. To člověk musí dát bacha, jo, protože cítím, že někde bych to vzal trochu rychlejc a skočil bych do nějakého trošku mělčího prostě prostoru, do nějaký brázdičky, střední kolo by mohlo uskočit, prostě tam ten vzorek samozřejmě není, to boží vedení tam není, aspoň z mojí zkušenosti, z mojho pohledu a člověk by mohl prostě mu to podsmeknout a letět tyho v 60 do stromu, tak to teďka se vás asi trochu zamrazilo, ale je to tak, jako jo, takže fakt jako prostě cítím někdy, že to doskočí, maličko si to prostě zavlní a kdyby ta rychlost byla větší nebo úhel předního kola trošku jiný, tak by mohl být jakoby fakt blbej malér, jo. Takže rozhodně není potřeba, není možnosti pneumatikama počítat, že ustojí všechno a že to jsou prostě ostrý motocrossový nebo endurový pneumatiky. No. To, co jsem si přál, aby to bylo video úplně na jedničku, tak to se nestane, protože evidentně tady nebudeme mít dneska Azuro, kdybychom byli nad mrakama, tak jak to tady strašně často bývá na Tenerife. Já ještě nechci to zakecnout, ale myslím, že už jsme velice blízko vrcholu. Tady už se často fotím a vidím nádherný výhledy na moře. Ale problém je, že přes tu mlhu teďka ztrácím trošku přehled o povrchu.
jezdit jenom na motorce, jako je Tenere, která ještě nemá podvozek jako rally, rally motocykl, tak je potřeba mít dost velký přehled o tom, jak velký díry tady před náma jsou. Tak lidi, já nevím, jestli to vidíte, jestli GoPro ještě jede, ale před náma se úplně mění. To je hustý, ty vole. To je hustý. Další. Tak to jsem úplně zdoufal, že se mi jednou podaří natočit. Tak to je úlet úplnej. To je úplně úlet, ale dělalo to jako, že ne. Že jako... Že to dneska nebude. Tak tohle to je endurová cesta na Tenerife. Se všemi kontrasty, které může nabídnout, teda ještě tím, kromě sněhu, který ale nějaký sem tam jednou za čas umí taky nabídnout. Oh yes, tak to je výhled. To jsem tady ještě neviděl, to je jak... Tak to je nářez. A tamhle přede mnou, i když na GoPro to asi nebude úplně patrný, je už známá tenerifská hvězdárna. Ve výšce tuším zhruba 2-3, 2-4 kilometrů. A k ní právě vede tady tahle ta svobodná cesta, na který aspoň z mojí zkušenosti, když vás někdo chytí a nejedete samozřejmě jak hulvát, abyste ohrožovali chodce, tak vám zamává, podívá se, co máte za stroj, pokecá s váma. A to je jako, to je husté. Hoši, to jsou panoramata. Tak, co tomu říkáte? Dejte vědět v komentářích, já doufám, že to vypadá aspoň z pár procent tak úžasně, jak to prožívám já. Tak myslím si, že nepromoku, že jít dolů, místo něj sluneční brýle a spousta zážitků je na světě, tyjo. Tamhle už jedou nějaká ostrá kroska, za chvilku vyjede. Takhle to tady teďka vypadá. A takováhle silnice mě teďka odvede na nějaký další krásný místa. Tímto se s váma loučím na kanále Jednou stopou a těším se moc u dalších videí.